noční můra některých cyklistů. Možná i někdo z vás tam někdy utopil svého miláčka. Zkoušel tam plavat s kolem přicvaknutým na nohy. A nebo prostě se tam jenom tak namočil. Já vás dneska naučím, jak potok přejet. Neříkám, že suchou nohou, ale přejet. Tak pojďme na to. No, tak této jste možná někdy zažili, ne? Co jsem udělal špatně? Příliš velká nájezdová rychlost. Já jsem vlítnul, tady najednou začínám brzdit a hlavně pohledem jsem se podíval do té stránky, který se bojím. A ta energie se tady prostě zapíchne. Musíte udělat něco jinak. Já se budu snažit přibržďovat při nájezdu, ještě v tom sjezdu v té stráně trošku brzdím a potom ty prsty z těch páček sundám, nechám roztočit kola a hlavně tady v ten moment, nebo spíš půlce toho potoku, se už dívám na tu stráňku, na tu rovinu, tam, kam chci dojet. A to kolo tam pojede za tím pohledem. Pojďte se na to podívat. Možná si říkáte, že tohle je jednoduchý, že tam je málo vody a málo kamenů. A když tam budou větší kameny, že se na ně musíte koukat a hledat tu správnou stopu. Ne, nemusíte. Máte se dívat tam, kam chcete jet. A tomu kolu dát prostor, aby to mohlo projet. To znamená, těžiště mít víc na zadním kole, aby to přední bylo odlehčený. Mít trochu otevřený lokty a kolena do stran, aby kolo pod váma mohlo pracovat. A určitě nesvírejte moc řídítka. Když je povolíte, to semření povolíte, ta kolo má zase víc prostoru. Já vám ukážu, že to jde projet, když se nebudu vůbec držet řídítek a jenom si ruce povolím takhle na ně. Vidíte to? Kolo umí projet spoustu věcí samo. Nesmíte ho jenom moc škrtit pod krkem, naopak ho musíte nechat jet a dobře ho navigovat. A potom je pro vás takovýhle potok příjemný cyklistický osvěžení. A nezapomínejte, bavte se s kolem.